Na farmě Smolíkových mě zaujalo to, že se zabývá chovem dostihových koní, agroturistikou a ekologickým zemědělstvím. Panu Smolíkovi se podařilo dostat z let farmy na velmi vysokou úroveň a do práce na farmě zapojit celou rodinu. Pan Václav Smolík využil možnosti přihlásit se do soutěže po třetí. Zajímalo nás, čím novým se chtěl pochlubit. Nejvíc mě k tomu vedlo to založení dostihový stáje. Trenér je tady Hanousek, který má na to papíry, já teda mám taky, ale já už to nedělám. Já jsem bývalý profesionální jezdec, no ale už jsem starý, že, tak to nedělám. No a ty majitelé si to vlastně platí, no, tady se to trénuje, pak si najímáme žokeje a jezdíme Pardubice, Lysá nad Labem, a Velká Chuchle, Karlovy Vary, všechny dostihový dráhy v Čechách. Pak jsme udělali solární systémy, tepelné čerpadlo, koupili jsme briketovací lis, kde se dá použít veškerý odpad ze zemědělství. Jelikož jsme zaměření hlavně na trvalý travní porosty, na pastviny a louky, takže pro nás je trošku snaží v té ekologii to zemědělství dělat. A snažíme se být vlastně ekologický od A do Z. Děláme živočišnou rostlinnou výrobu, prodáváme ekologický dobytek v zástavu, jehňata ekologický, vyrábíme tedy živočišný a v rostlinnej, vyrábíme ekologickou senáž, seno a vlastně i ty brikety, dá se říct, že ekologický palivo. Dáme se na drtí vlastně to seno, dopraví se to s tímhletím potrubím do zásobníku, to je vlastně celý zásobník. Celý ten list je vlastně jenom tohleto. Tepelný čerpadlo by mělo být zakopaný 1,50 m, aby to ta zamrzová hloubka, aby to nezamrzlo. Tak jsem to nechal zakopat na 50 cm a přes zimu, jelikož tady mám 15 koní, tak se tam bude navážet na to koňský hnůj a myslím si, že to dokáže udělat, to je v té zemi 6 stupňů a já si myslím, že tím koňským hnojem dokážu udělat takový 15-16 stupňů. Takže bych na to měl vydělat a ta výhřevnost musí být ohromná. A my si žijeme vlastně celý život a já nechápu teda osobně, když lidi jsou takový, že třeba řeknou, chci bydlet třeba v Praze kvůli místu, kvůli práci a já bych do té Prahy prostě nikdy nešla. V létě dobrý, v zimě je to horší, no, v zimě prostě tady nic není, že jo, všichni nahoře a tady je prostě pusto, nikdo sem nejede. Protože jsme všichni zapojení v tom fungování té farmy, jak ve restauraci, v ubytování, zemědělství a jelikož děláme agroturistiku, takže těch lidí tady spoustu. A potom už člověk si v tom říjnu říká, pane jo, teď si konečně odpočineme přes tu zimu a pak na konci zimy nebo na jaře už říkáme, kde jsou ty lidi, už aby přijeli, už se zase netěšíme, už aby tady byli. Asociace pomáhá těm zemědělcům v tom, že právě jim dává nápady a náměty pro to, jak je hospodařit nebo zdokonovat nebo pozměňovat zemědělství. Ale pro nás konkrétně, třeba když budu mluvit o nás, je už jenom výhodou to, že se můžeme tady do soutěže přihlásit, protože pro nás je to prestižní. Mně už to stačí, je mi 1,60, tak už to nějak doklepu, ale co oni budou dělat po mě, to já nevím. My se budeme snažit jít ve šlépy tady Tchána, protože on to dělá dobře. Myslím si, že není třeba zase dělat nějaký ze sebe multimilionáře, když prostě tohle to nás uživí, tu celou rodinu.